A my přidáme ještě pohled právě z nemocnic. Michal Čarvaš, předseda představenstva nemocnice Prachatice, se připojil do vysílání. Zdravím vás, dobré odpoledne. Dobré odpoledne. Tak prosím, jaká je konkrétně u vás v Prachatické nemocnici teď covidová situace? Tak v tuto chvíli vlastně od pátku zase mírně rosteme. V tuto chvíli máme 37 pozitivních covid pacientů. Z toho 3 jsou v tuto chvíli na umělé plicní ventilaci a ta prognóza u nich není moc dobrá a další jeden je na jipce. A ta situace se zase postupně bohužel zhoršuje. A kapacitu lůžek máte jakou? Nebo ti to lidé, o kterých hovoříte, jsou na infekčním oddělení, nebo už jste museli taky zřídit? Ne, my jsme menší okresní nemocnice, takže my máme v tuhle chvíli reprofilizované dvě stanice, stanici interní a stanici následné péče, to znamená, jsme schopni se postarat okolo 45, maximálně 50 pacientů a k tomu máme vlastně vyčleněnou část centrální jipky a ARA pro covidové pacienty. Takže v tuto chvíli řekněme, že máme kapacitu ještě maximálně zhruba pro 10 pacientů, ale to naplnění zejména na té intenzivní péči je v podstatě tak významné, že nás nutí omezovat ostatní péči. Mm-hmm. Ostatní péči, to znamená co všechno? Třeba i operace důležité a tak dále? Museli odložit v podstatě větší část ortopedických operací, totálních endoprotéz, kolene, kyčle a odložili jsme zhruba asi 50% té elektivní péče na chirurgii, tak abychom právě tu kapacitu na jipce mohli nechat na covidové pacienty. Současně s tím zvyšujeme vlastně počty PCR testů, navýšili jsme kapacitu jak v laboratoři, tak na odběrném místě, ale bohužel vlastně po celý tento týden máme víc než 30% PCR testů pozitivních. Z těch pacientů s covidem, kteří u vás leží, můžete říct, kolik z nich je nenaočkovaných? Velká většina jsou nenaočkovaní. Ty 4, co jsou v tuhle chvíli na jipce a na umělé plicní ventilaci, tak všichni 4 jsou neočkovaní. A věkový průměr třeba u těch pacientů je lehce přes 50 let, to znamená, jsou to poměrně mladí pacienti. Ta varianta Omikron, která se už potvrdila v České republice, ještě stále nevíme její vlastnosti, nevíme, o kolik bude případně nakažlivější, jestli vůbec a tak dále. To jsou skutečně spekulace. Přesto, jak moc by vám nějaká taková situace ještě mohla tu realitu zhoršit? No tak ta varianta by samozřejmě v okamžiku, kdyby i očkovaní pacienti proti této variantě nebo této mutaci nebyli chráněni, tak ta situace by byla významně horší, než je dneska. Když srovnám letošní podzim a loňský podzim, tak díky tomu, že většina našich zaměstnanců jsou očkovaní, tak v karanténě v tuhle chvíli máme asi 10 nebo covid pozitivních a v karanténě máme v tuhle chvíli pouze 10 našich zaměstnanců. Loni touto dobou to bylo přes 50. Takže v okamžiku, kdybychom se dostali zase do toho, že větší část našich zaměstnanců bude nakažená nebo bude v karanténě nebo bude se starat doma o své děti a další členy rodiny a nebudou moci být v práci na jipce, na covidových jednotkách, tak samozřejmě ta situace postarat se o ty pacienty by byla ještě složitější, protože už dnes je to občas na hraně a naši zdravotníci samozřejmě jsou přetížení a všichni jsme doufali, že situace loňského podzimu a letošního jara už se letos na podzim a v zimě opakovat nebude, protože už v podstatě všichni zdravotníci jsou unavení tou situací. Byl byste třeba pro povinné očkování vašeho personálu? Já se obávám, že někteří jsou nepřesvědčitelní a nutit někoho na úkor toho, že by odešli raději z práce, než se nechali naočkovat a tlačit to tímhle způsobem, si myslím, že úplně asi nemá smysl. Já si myslím, že je potřeba je přesvědčit nějakou pozitivní kampaní. Když se něco dá příkazem, tak já se obávám, že ta část lidí, se kterými jsem mluvil a opakovaně je přemlouval,
aby se nechali naočkovat, tak je to marný, je to marný, je to marný a myslím si, že když se to dá někdo povinně, tak to na jejich postoji nic zásadního nezmění. Moc vám děkuju za váš pohled pro ČT24. Pěkný den. Hezký den, naschledanou.